Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa, dneska jsme opět na chytrých lidech a dneska tu máme asi z nejlepší hry, co jsme vůbec mohli najít na internetu. A samozřejmě tady nejsem sám, ale jsem tady s kým? Jsem tu s Kuřetem, čau. Ano, a jak můžete vidět vlevo nahoře, já jsem Jakub Kuře. Každopádně, my se jdeme už na to vrhnout a zahrajeme si nějaký game mode. Tak lidi, už jsme tady, už tady čekám na Martina a já nevím proč, ale hrozně mi to připomíná. Vy asi víte co, pokud mě sledujete už nějakou dobu nebo spíš nás. Jo, ano, je to Meme Wars. Ale já ti nějak nemůžu najít. Já mi, že ti skáčel do řeči, ale nemůžu ti nějak najít. Fakt? No. OK. Počkej, zkus to znova, třeba toto. Já to zkusím vyhledat v tom. No, zkus. Seznamu. Velké, víš co, víš, který myslím, ne? Jo, jasně, pochopil jsem. OK, ale to bude. No, povídej. Lidi, slyšeli jste to? Ta bomba, to je vajíčko? Co? OK, tahle ta hra je hodně divná. Dobře, tak já se vám ozvu, až se Martinez připojí. Tak jo lidi, našli jsme se, tady máte Martina. Kámo, ten zvuk, mimochodem. Kámo, tady se dá i stavět. Fíkaj, promiň. Dobře, pojďme si zastřílet, pojď. Počkej, já mám málo zdraví, tak se zabiju, jo? Okej. Okay. Tak teďka ty ale musíš zabít mě, protože mám. Dobře, jsme mrtví oba dva. Tak pojďme proti sobě teďka, jo? Pojďme proti sobě. Okej, já upřímně vůbec nevím, kde jseš. Jo, okay. Tak to nejseš sám. Tak pojďme. To jsou nějaký vajíčka, které na to koukám. Vajíčka? Jo, jo. Okej, tak cool. Já jsem teďka v mučírně, nevím, jak jsem se tam dostal, ale prostě jsem v mučírně. Mučírně, jo? Aha. Už jsem, jak už tam nejsem, jo? Ale byl jsem tam. Kámo, tady to má více pater, aha. V pohodě, já jsem teď kolem té mučírny prošel. Aha, já vím, kde seš. Já jsem ti na stopě, taky jsem teďka viděl vajíčka. Jako zatím je to fakt zajímavá hra. Taková neobvyklá, ale zajímavá. Ty vole, to dělá zvuky. Ty vole, co to jsou za zvuky? Kámo, zatím je to fakt napínavý. To musím naříct. Oh shit, ne, sakra! Ty vole, mě zbylo, to je málo zdraví hodně. Je tady nějaká vidím. Lékárnička někde? Ne, není, prosím. Není. Sakra, mám reklamu. Tak jo, jdeme teda opět po sobě, takže jsem zvědavý, kde seš. To jsou ani nějaké kosky nahoře, jak tak na to koukám. Jojo. Wow! To bylo dobrý. Kámo, tady další poschodí, co si děláš, srandu. Bylo tady sekáček?
OK, už vím, kde seš. Už vím, kde seš. Ale jste něco dostal? Nevím, co to je vůbec, ale OK. Já už vím, kde seš asi, takže to je jedině dobře. Kamu, kde seš? Paráda, šlapos mi na minu, kámo. Cože? Sakra! Ajaj, ty mě asi zabiješ, bych řekl, pokud jdeš no. Kámo, teď mi šlapl na minu přímo, kámo. To bylo zajímavý. Jo, zabil jsem tě. Jo, to jo. To teda. Když jim teda tam jít, tady, já tady tě vůbec nepoznám, že tady trošku ztrácím, to trošku je. Nice! Ty vole, tak to nechápu, já jsem nemohl zmáčknout prostě střílení. Jo, přes mě šlápl na minu. A snad tím to asi bude. Já mám takovou zajímavou taktiku. Na tebe, kámo. Tak já mám taky takovou zajímavou taktiku. To jsme dva. Teď mě napadla, šplukou čistě. To jsme dva. Au! Moment, co mě zabilo? Kam asi se bugnul do zdi a mě to zabilo. Sakra! Jo, tam byla mina, tam je mina. Koukej, tam jsou miny vedle tebe. Aha jo, viděl jsem to. To je dobře, že jsi to viděl. To je dobře, jo. Mátí bíti. Tak já vím, kde seš. To já taky vím, kde víš, že vím, kde jsi, protože tady jsi prošel s fokou. Vůbec jak se hází ty miny, tak mě tak napadá. V blokách stavících. Aha, tak já tady tak někoho nastraším. Nevím teda sice kde, ale OK. Můžeš zkusit hádat proč? Jo, tak jsi mě zabil. Hele, já vidím přes stěny. Cože? Tady jsem se bubnul. Tak to nech, to ale počkej moment. Dobrý, už dobrý, už dobrý. Já už jsem pryč, v pohodě. Odbuduj se, jo? Protože... Jo, nebudu podvádět, nebudu podvádět. Tak, každopádně, kdo teďka zabije koho prvního, tak to ukončíme už tady. Takže pokud byste chtěli další díl příště, až teďka ten, kdo toho druhého zabije, každopádně můžete napsat do komentářů, komu fandíte. A klidně uděláme další díl, protože zatím je to fakt zajímavá hra. No, to teda. Je to podobný Meme Wars? Jo, to hodně, no, to je pravda. Já taky ne, už jsem tě dlouho neviděl. OK, já vidím, že ty víš, kde jsem. Sakra! No jsem nic. Jsem tady vzadu v rožku schovanej. Takže my teďka uděláme závěr videa. Čau Martina, jsem za tebou. No. Takže, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr zvoneček. A pokud chcete více, tak rozhodně nás odebírejte. A u dalšího videa ano. Zatím čau.